Miloš Zeman je naším hostem. Dobrý den, pane prezidenta. Dobrý den. My natáčíme tento pořad 6. března. Teď máme za chvíli poledne, znamená to, že zítra je čtvrtek, a údajně vědou zemědělci zase k nějakému protestu. Pojďme to vzít, ty protesty, co proběhly, a váš názor a s tím, co očekáváte od toho zítřka. No tak v této zemi. Protestuje téměř každý. Protestovali zdravotníci, protestovalo 72% českých škol, teď protestují zemědělci. Pokud jde o můj názor, tak ten svědčí o tom, že míra těchto protestů je krajně neobvyklá že by měla vést k předčasným volbám. Ale současně říkám, že předčasné volby nebudou, protože Kapří se nevypustí svůj vlastní rybník. Mhm. Takže musíme počkat necelé dva roky. Co, co vnímáte, nebo co říkáte na jejich požadavky? Protože požadavky těch protestujících před pár dny, tuším, že ten zásadní... Protest byl 19. února, tak jedním z těch požadavků bylo odstoupení od Green Dealu. Je to vůbec možné? Je to sen? Nebo ta doba dospěla k tomu, že se právě k tomu odstoupení Green Dealu může přidat ten Dav? K severi, já už jsem jednou řekl, že ministr dvořák označil SPD za fašistickou stranu a zdůvodnil to tím, že tato strana žádá naše odstoupení od Green Dealu. A tehdy jsem na to reagoval výrokem, že jsem zřejmě také fašista, protože i já si myslím, že bychom měli odstoupit od Green Dealu. Takové ty nesmysly, jako například nepoužívání chemických prostředků nebo ponechání části zemědělské půdy ladem a podobně a podobně, svým způsobem vedou k tomu, že by zemědělství, které už teď je ztrátové, nebo zisk klesl o 60%, abych byl přesnější, by dále kolabovalo. Kromě toho Green Deal je hlavním faktorem energetické krize díky emisním povolenkám. No a to ještě nás čeká zákaz spalovacích motorů v autech. Takže je to ideologie, je to náboženství. Čím dříve od toho odstoupíme, tím lépe. Ještě k tomu dvě, dva dotazy pane prezidente, první je ten, ta okolnost, která se, jak to tak sledují, mnoha občanů velmi dotkla. A to je to prohlášení, Tuším, že v první fázi pana premiéra, posléze ještě některých dalších, že ten, kdo jde protestovat nebo jede na traktoru nebo na nějakém tom zemědělském stroji, ba i ten, kdo to podporuje, nebo i ten, kdo s tím nějak souhlasí, je proruský zrádce. Já znám spoustu lidí, které toto zamrzelo a říkali, že si to nezaslouží od těchto představitelů nepět, třeba v minulosti volili. Tak pojďme k to, váš komentář k tomuto detailu. No, to není detail, to za prvé. A za druhé, není to nic nového. Je to převlečená verze pomáhačů amerických imperialistů. Jinými slovy, zatímco komunisté všechny svoje odpůrce, Označovali za pomáhače amerických imperialistů. No, tak lidé se stejnou mentalitou a také stejnou inteligenci dnes označují protestující za agenty Kremlu. Dobře, ale uh, snad připustíte, že už bychom to v roce 24 nečekali, protože už se nám ta demokracie od roku 89 nějakým způsobem usadila a troufnul bych si říct, že také začala fungovat, alespoň teoreticky. A přece takový člověk, který toto pronese, musí vědět, že v tu chvíli plive do obličeje ne desítkám tisíc lidí, tak stovkám lidí. Masaryk k kdysi řekl, tak demokracii už máme a teď ještě nějaké ty demokraty. Takže ano, demokracii zhruba 30 let máme, ale demokratů máme málo. No a druhá věc, kterou veřejnost vnímá jako problematickou, je ona show pana europoslance Vondry. Předpokládám, že jste zaregistroval, že v televizi Prima pan. Vondra, desident, europoslanec, člověk nosící na tričku odkaz Václava Havla, doufám, že souhlasíte, najednou vytáhnul jakýsi dopis psaný v Azbuce, sám řekl najednou, že to je možná fake a řadě občanů to připadá jako taková estébácká praktička, a ten dopis se měl týkat toho, že někteří organizátoři těch protestů, Měli toto mít na svědomí a je to nějaký dopis ruské ambasádě. Mm -hmm. Tak. No, když u mě byl asi před týdnem Jan Zahradil, který je také europoslanec, tak jsem ho poprosil, aby vyřídil mému příteli Sašovi Vondrovi, že je idiot. A to z toho důvodu, že ten údajný v dopis, jak víte, Obsahoval sdělení, že nabízí jako zemědělský podnikatel finanční pomoc Ruské federaci. Takže Ruská federace je zřejmě na huntě, její rozpočet je hluboce deficitní a zcela určitě to vytrhne nějaká dotace od českého zemědělského podnikatele. Kdyby si někdo z nás dvou chtěl vymyslet fake, tedy, jak se módně říká, desinformaci, tak to udělá daleko inteligentnějším způsobem. A právě proto jsem řekl Zahradilovi, že na tento fake může opravdu naletět jenom idiot. No, jenže vy jste, pane prezidente, mužem, který vedl léta politickou stranu a nepochybně jste řešil řadu uh, problematických kroků jednotlivých členů. Uh, je to to, co udělal ten pan Vondra na televizní obrazovce prostě chyba, nebo je to projev zoufalství, nebo co si o tom vlastně máme no, myslet? Tak ono nemá důvod být zoufalý jednička no, evropské kandidátky koalice SPOLU. Mimochodem velice heterogenní koalice. Ano. No a celkem je důvod předpokládat, že bude zvolen. Takže ano. zoufalství nepřichází v úvahu, ale říkejme tomu střídavé pominutí smyslu. Z toho se dá vylečit. Ano. No, na druhou stranu je to člověk, který patří do toho vládního koaličního tábora. A jaká si čísla nám ukazují, pane prezidente, že méně než 17 našich spoluobčanů má ještě důvěru? Promiňte, řeknu to vulgárně v tuto partu. Tak to přece je důvod k nervozitě, neže ne? ne? Ano, ale já jsem teď mluvil o šance na úspěch v evropských volbách a tam ta nervozita není zbůvodněná. No a tak opustme evropské volby a podívejme se na to, co se děje. Kdyby vy jste byl v této chvíli předsedou vlády, měl méně než 17%, zůstáváte v klidu, jako když míříte na lva, a nebo trošku přichází nervozita? No tak na veřejnosti budu tvrdit, že je všechno v naprostém pořádku a že směřujeme ke světým zítřkům a dole vyhodím několik obzvláště neschopných spolupracovníků, abych zlepšil svoje skóre. Současná vládní koalice dělá to první, ale obávám se, že nedělá to druhé. Mm -hmm. Domníváte se, že může ještě nějakým způsobem vybublat kauza kampelička Petra Fialy ve větší problém, anebo vlastně sledujeme ticho po pěšině, mnozí novináři z těch velkých médií se tváří, že vlastně se vůbec nic nestalo, že není o čem psát, ale ten problém tady leží, najmě proto, že v tom tak nějak jede řada členů ODS a tak. A když slyším na, když slyším informace o minulosti těch kampeličkářů, těch zakladatelů, tak mě stávají vlasy hrůzou. Tak kampeličky, což byl, tuším, původní projekt poslance ODS Mandelika, i když navazoval na kampeličky předtím. Tak kampeličky jsou neúspěšný projekt a většina z nich zkrachovala. To za prvé. Tato kampelička je zvláštní případ, protože je důvodné podezření, že se jedná o pračku špinavých peněz, včetně podivných obchodů. Zmíním například několik set milionů korun na údajnou pomoc Ukrajině, které ve skutečnosti zmizely do černé díry a něco podobného. Dodám, v igelitkách, tedy v hotovosti ještě. No to už tady jednou bylo v devadesátkách a vidím, že historie se opakuje. Nicméně podobně jako třeba bych vyčítal Janu Středulovi, Josefu Středulovi, že si nepohlídal zaplacení členských příspěvků, No tak bych vyčítal Petrovi Fialovi, že kolem sebe nemá nikoho, kdo by mu poradil, kam uložit svůj milion, případně víc. A pokud pan Růžičku uváděl jako svého poradce, no tak to je něco, jako kdyby mu radila, řeknu to jemně, šedá zóna, nikoli černá, ale přinejmenším šedá zóna. Je to případ, který ještě může pokračovat nějak? Určitě ano, zejména teď už de facto začala předvolební kampaň. A chtěl bych vidět z toho smělce, který by nevyužil této možnosti, aby to Petrovi Fialovi osolil. Ale já bych vyčítal Petrovi Fialovi mnoho jiných, daleko důležitějších věcí. Chtěl bych vidět toho smělce, jak to je to slovo, smělce, ano, říkala to ta Kateřina Saturninovi. Saturninovi. Josef Středula, já ať o tom čtu cokoliv, tak já pořád nechápu, jak je možné, že takovýto člověk, kandidát na prezidenta, v té chvíli, pravda, odstoupil nečekaně a teď se nechá vyhodit jenom pro nezaplacení jakýchsi příspěvků. Je to šlendria nebo je to politická hra, pane prezidente? Já vám řeknu svůj pohled a samozřejmě netvrdím, že je to jediný možný pohled. Tak tedy, když jsem byl předsedou sociální demokracie, což je funkce zhruba srovnatelná s předsedou odboru, tak jsem měl tajemníka, který se mi mimo jiné staral o zaplacení členských příspěvků. A vůbec mě nenapadlo, že bych se o to měl starat sám. Od toho je ten tajemník. Zdá se, že Josef Středule žádného takového tajemníka neměl a to je první problém. Druhý problém spočívá v tom, že když nezaplatíte členské příspěvky kvůli údajnému lajdáctví, no tak vás zdvořile vaše domovská organizace na to upozorní. Tím zdvořileji, čím vyšší funkci zastáváte. To se nestalo. A konečně třetí důvod pro konspirativní teorii je, že to uniklo do médií, což je obvyklý nástroj, jak někoho poškodit. Takže já bych se spíše přikláněl k tomu, že to byl pohulibý úmysl zbavit se Josefa Středuly. Já v současných odborech, ale přiznávám se, že tu personální strukturu tam znám velice málo, Nevidím nikoho, kdo by měl, tak říkajíc, koule, jak říkával o sobě poládek, který je ve skutečnosti neměl. Ale na druhé straně bych vyčítal Středulovi třeba to, že odstoupil z prezidentské volby, ne, že do ní šel, ale že potom odstoupil a dal svůj hlas panence Barby, tedy české Barby. České politické barvy. Vy myslíte paní Nerudovou? Samozřejmě, že ano. Nikdo jiný tam není, no který já... by mohl nést toto označení. Ale v každém případě podezřívat ho z toho, že úmyslně nezaplatil členské příspěvky, neboť byl unaven funkci předsedu odboru a tímto poněkud sebevražedným způsobem chtěl vyvolat akci, která by ho sesedila. Tomu nevěřím. Myslím si, že bude zvolen jednomyslně, pokud to bude volba aklamací, 85% pokud to bude tajná volba, ale je to v každém případě. Svědectví o jisté nejednotnosti uvnitř odborové organizace. Kdybych vám nabídnul variantu, že pan Středula už jednou utekl z boje, myslím tím tu prezidentskou volbu, ano. a nezaplatit poplatky je jedním ze způsobů, jak bez ztráty desítky utéct znovu třeba z toho politického boje, tak to nepřijmete? Nemůže to být tak? Ale tuto variantu, již tak se vede, nenabídl vy mě, ale před asi tak třemi minutami já bez, vám, já bez krátce když jsem vám řekl, že je to jeden ze způsobů, jak se zbavit funkce předsedy odboru. No zbavit, ale vy jste neřekl, že on sám by sebevraženým způsobem. No to ano, sebevraženým způsobem. Hmm. O, o čem to potom svědčí? Svědčí že je to o unaden, tom, že, od... že to práce, kterou vykonává, tuším asi 10 let, ho vyčerpává, a tomu se nelze divit. No a rozhodl se tímto poněkud zvláštním způsobem odejít. Ale to je. Méně pravděpodobná varianta, než ta konspirativní varianta, tak. že mu někdo v odborech mydlí schody. A, ano, a já ještě nabízím tedy jednu variantu, že to může být tak, že třeba právě od paní Nerudové dostal nabídku asistenta v Evropském parlamentu. O. No, to by byl příliš velký pád o několik příček na pomyslném politickém žebříku. Tak jdeme, pane prezidente, na vaše návštěvy. Protože teď během posledních několika dnů se u vás vystřídali pánové Orbán, Fico a Pellegrini. Tak pojďme začít od pana Fica. Zajímá mě, jak ta návštěva proběhla, jestli jste se hlavně na něčem domluvili a postupně se dostaneme až k panu Pellegrinimu. Tak pojďme. Ano, domluvili jsme se mimo jiné, na jeho žádost, že veřejně podpořím Petra Pelegriniho, což už jsem provedl tím, že jsem poslal video pozdrav Petrovi Pelegrinimu na sociální sítě. Uh -huh. A já nevím, chci se ptát, jestli jste s panem Ficem třeba hovořili o té aktuální situaci, která je... Rozumíte, my občané získáváme informace z médií a občas někdo napíše Fico, nový velvyslanec Putina v této oblasti. Jestli si vám třeba postěžoval, jestli jste o těchto věcech hovořili, mě zajímá. No tak nemuseli jsme o tom hovořit, protože dobře vím, že Fico veřejně prohlašuje, že odsuzuje ruskou agresi na Ukrajině. Takže není to žádný proruský troll. To za prvé. Za druhé, má jinou představu, jak tuto situaci řešit, než máme my, to znamená pomáhat Ukrajině. Ostatně ani on nevylučuje humanitární pomoc Ukrajině a pouze je proti vojenské pomoci. No a ty oba dva přístupy se konec konců úplně nevylučují, protože Jde o to nenechat Ukrajinu padnout, ale očekávat, že v nějakém rozumném horizontu dojde mezi Ruskem a Ukrajinou k vyjednávání. A to vyjednávání, a to zdůraznil i Petr Pellegrini, by prospělo záhraně mnoha a mnoha lidských životů. Předpokládám, že jakousi společnou řeč, řeč nacházíte i s panem Orbánem. A bavili jste se třeba o tom jeho ústupku, který udělal Evropě před pár týdny, když na něj. No tak já vycházím z toho, že každý ústupek si necháváte v reálné politice zaplatit. A protože Evropská komise blokuje nějaké peníze pro Maďarsko, no tak lze jako protihodnotu očekávat, že dojde k odblokování těchto peněz a tím pádem ta ústupčovost Viktora Orbána vůči Ukrajině bude nějakým způsobem honorována. Ale o tom jsme nemluvili. Hlavní téma našeho rozhovoru byla Katalin Nováková a její rezignace. Já je mám a měl jsem a mám velice, velice rád. Jednak je to krásná žena, za druhé je to inteligentní žena. Takovou kombinaci k severu vidíte opravdu málo kdy. Buď má jedno, nebo má druhé, ale aby měla oboj o dohromady, to je opravdu zvláštnost. No a tak mě samozřejmě zajímalo, o co tam vlastně šlo, protože kvůli jedné milosti, byť tedy pochybné, abych nikdy nedal milost pedofilovi nebo tomu, kdo pedofily chrání, ale přece jenom kvůli jedné milosti, aby ona rezignovala, to mně připadalo trochu přehnané. Uh -huh. No a ještě pan Pelegriny, věříte jako prognostik, že bude prezidentem Slovenska? No tak já trochu znám, protože jsme spolu jednali. Pana Kurčuka byl ministr zahraničí. Myslím si při vší úctě k panu Korčakovi, že Petr Pellegrini je výraznější osobnost a taky má více za sebou. Mimo jiné to byl i ministerský předseda. Takže to je jeden protikandidát a u těch ostatních vím, že existují, ale opět při vší úctě k ním spíše do počtu ve druhém kole s 90% a vyšší pravděpodobnosti bude souboj Pelegriny Korčok. Předpokládám, pane prezidente, že vám lichotí nebo že vám je příjemné, když se ve vaší pracovně schází takovéto významné osobnosti Fico, pan Fico, pan Orbán, Pelegrini a jiní. A já teď poslední dobou čtu, že vzniká mocenské centrum okolo Miloše Zemana. Co to pro vás znamená? Dolehá na vás třeba nějaká zodpovědnost a vy si říkáte, nebo nápad, říkáte, já jsem možná, oni se mnou všichni chtějí mluvit, já jsem možná ten hybatel teď do budoucnosti a můžu jet. Tady pozvat a udělat nějaký samíteček u nás v kanceláři? Uhum. No, tak za prvé, nic mnou nehýbá. No. Já jsem dosti nehybná postava, jak bohužel vidíte na tomto vozíku. A za druhé, opakuji už více než rok svoji zásadu, když jsem otevíral svůj kancelář, že Uvítám každého, kdo se přihlásí, ale sám si žádné pozvání nebudu vynucovat. No a to se teď děje, ale já jsem samozřejmě rád, že se lidé hlásí. Zcela pochopitelně se hlásí především, ale nejenom z opozičních lavic. Dnes mám v kanceláři například Cyrila Svobodu, což evidentně Není opoziční figura. No a beru to jako tak, že mě považují za jakéhosi dědečka, se kterým se občas přijdou poradit nebo popovídat. Je mi to milé, je to pro mě zajímavé. Lidé, které přijímám, jsou inteligentní a mám takový filtr, že několik nebudu jmenovat kteří se přihlásili a prostě tím svítem neprošli jenom proto, protože jemně řečeno o jejich genialitě by se dalo s úspěchem pochybovat. To ale je V drtivé většině, většině případů všichni, kdo se přihlásí, jsou vítáni. No a já si vzpomínám, když jsme dělali některé rozhovory v době, kdy jste byl v úřadu, tak vy jste tak hezky říkali, já budu sedět doma, u krbu, budu číst ty knihy a vypadá to, že jste v plném nasazení. No. Sedím doma u krbu a čtu si knihy. Ve volných chvílích, ano. tak dodám. Nebudu se s váma o tom přijít. Ještě jedno téma, kdy chci vědět, co si o tom myslí Miloš Zeman, protože se znovu hovoří o tom, že by měla být zavedena povinná vojenská služba, dokonce snad i odvody, že by... Co si, je možné v roce 24, aby na toto došlo? No, co čekáte, že vám odpovím, když za mé vlády byla povinná vojenská služba zrušena a zavedena profesionální armáda. No. Mám popřít sám sebe, říci, mýlil jsem se, z chlapců uděláš chlapy, to bylo mimochodem komunistické slovo v jejich televizních seriálech. No a myslím si, že v dnešní moderní, technicky vybavené armádě je povinná vojenská služba zbytečná. Mm -hmm. Tam potřebujete profesionály, kteří umějí s tou technikou, včetně dronů, to jsem taky. Dávno předtím, než to armáda vzala za své, propagoval, kteří s tou technikou umějí zacházet a to se nenaučíte za dva roky. Jsem rád, že jste tady byl a těším se na příště, pane prezidente. A chtěl bych zemědělcům úplně na závěr vzkázat, aby se sjednotili, protože v jednotě je síla. A není dobré, aby agrární komora nebo zemědělský svaz bojkotovali protestní akce zemědělců. Tak ať to příště nedělají. Děkuji a nashledanou. Hezký den. Naším hostem byl Miloš Zeman.